rámci tohoto incidentu, který se stal v Le Campement, byly povolány naše dva týmy rychlé reakce. Naším úkolem tam bylo najít a vysvednout příslušníky EUTM a dopravit je zpět na základnu v bezpečí. Bohužel při prohledávání tohoto objektu došlo ke kontaktu s nepřítelem, na který naši reagovali. Oběti tam byly na oběti na straně malijských ozbrojených sil, dále na straně civilního obyvatelstva a bylo zachráněno přibližně 30 příslušníků. Nejenom mise Evropské unie, ale samozřejmě i občanů jiných národností, převážně Francie. Samozřejmě tak, jak v rámci naší armády je úroveň vycvičenosti jednotek různá, tak to samozřejmě platí o malijské armádě, ale všeobecně se dá říct, že ta úroveň spolupráce, pokud s někým spolupracujeme, na vysoké úrovni. Tak celkově tady v Mali je to moje 6. mise. Byl jsem v Iráku, 2x v Kosovu a 2x v Afghánistánu. Samozřejmě, že všechny mise jsou něčím podobné a zároveň něčím rozdílné. Určitě ta mentalita zdejšího obyvatelstva je naprosto odlišná od všech předchozích misí, protože je zde směs afrického islámu, bych řekl, místních domorodých náboženství a taky samozřejmě úplně jiných klimatických podmínek, než na které je Středoevropan zvyklý. Dnešní den jste tady viděli ukázku spolupráce naší armády s malijskou národní gardou, která nám pomáhá při střežení objektu velitelství mise Evropské unie. Konkrétně se jednalo o ukázku na střelní základny, kde jsme jim dali případ jmenovaného vojáka.